A Petru zdar, já zdravím u nového videa. Jak vidíte, jsme opět na rybách, cajky mám už rozdělaný dneska jenom s jedním proutkem na malý říčce, nedaleko města. Jdeme dávat 3-4 krmítka jako základní předkrm a potom na háček půjdou červíci a do košíku budu dávat krmítkovou směs Copex Quid s malinkýma peletkama a uvidíme, co to bude dělat. Montáž mám Camo Bolt and Run Kit s 60 gramovým krmítkem a na koncovou montáž budu dávat dlouhý návazec z 20 a 10 háček. Tak jo, jdem to tam naházet, pár krmítek a uvidíme, co se bude dít. Takže věc se má tak, na červa to ani neťukne, takže rozhodl jsem se, že zkusíme Method Feeder. Už to mám navázaný, mám tam i krmítko, budu to dipovat ještě Lumixem a uvidíme, že doufám, že zabere aspoň tohleto. Na červa to ani nebralo, takže zkusíme tuhle metodu. Tak držte palce. Tak taháme první rybu. Nebyla to moc žádná hokejka, jenom takový malý ťukanec. A síla Method Feederu se ukazuje. Uvidíme, co to bude. Ale nebude to velká ryba. A ten feeder, každá ryba dobrá a hlavně každou rybu si to ten člověk užije ten souboj s tou rybou. Tak ale už je tady u břehu, uvidíme, co to bude. Kapřík. Ne, tloušť. Pěkný, ale. Tak jo, tak budeme podebrat. A je náš. Tak máme tlouště venku, povedl se nám jeden krásný tloušť. Dáme si ho na podložku. Krásný tlouštík. Není ani moc malej, docela veliký, změříme si ho ještě a půjde do vody. Už, divoký. 51 cm. Ještě. Oj. Tak jo, poslední nához, čas se nám chýlí ke konci. Necháme to tam ještě chvilku máchat, budu si zabalit věci a pojedeme domů. Jsem rád, že se povedla jedna ryba, krásný tloušť, 51 cm a uvidíme se zase příště. Tak Petru zdar.